Takže ještě bych udělal krátké video k tomu, co jsem psal. Mám tady teda zmiňovaný pípak, kde je možné nastavit hranici toho, kdy se spustí alarm, a tady mám ty úplně nejobyčejnější pípáky, které jsou dobré právě v kombinaci s těma levnýma baterkama, které používáme nejčastěji, protože nevadí, když je ta hranice 3,3 V, protože běžně tyhle baterky stejně při plném plynu na tuto hranici klesají, ale v případě, že už máme i nějaké lepší akumulátory, tak je dobré použít to s tou nastavitelnou, protože jde tam zkrátka o to, že jinak každá baterka se chová jinak, každá má ten reálný možný maximální vybíjecí proud jiný, a s tímhle pipákem si to můžeme přizpůsobit. Tady mám třeba dvě baterky. Tahle je aktuální 40C při kapacitě 1050, takže maximální odběr udávaný výrobcem reálně je někde jinde, nejspíš 42 A. Tady mám baterku do stejného modelu, která už ale vysloužila, 35C, kapacita 1 A. Tahle baterka měla právě už poté problém, ona už úplně odešla, ale ze začátku právě už pípala i při třeba i při plném plynu, když byla baterka čerstvě nabitá. A to souvisí právě s tou, jak to říct, tvrdostí těch baterek. Uděláme teda krátký test. Tady je dobře vidět, jak to zapojit. Konektory klasiky. Já mám tady JST-XH. Ještě se musím trefit. Takhle se nám pípak spustí. Ze začátku nám ukáže napětí celkové, potom každý článek zvlášť. Zde máme právě přepínač těch různých hranic, z toho, kdy začíná jak nadávat, jak já říkám. Rozsah je 2,7 až 3,8 V, anebo to můžeme vypnout. A už jde vidět, že mám na jednom článku trošku nižší, 3,68 V. A nacvakám tam 3,7. A teďka půjde slyšet, jak to jde slyšet. Je to opravdu dost velký kravál. Off. A dám zpátky hranici 3,3 V. Ještě jednou se to teda pokusím pro jistotu říct, kdyby pořád někdo bádal a chtěl si ty baterky víc šetřit. Obě mám ve stejném letadle, odběr 15 A. Při téhle baterce mi klesne z napětí 3,6 V, při tomhle odběru 15 A napětí na 3,5, o 0,2 V. Tohle je tak plus minus, jak to mám vyzkoušené. Takže nejlepší cestou je nastavit si na pípáku 3,5 V a vím, že když mi při plném plynu v téhle situaci zapípá, baterka je ideálně vybitá. Kdežto při téhle baterce, která už nemá s tvrdostí vůbec nic společného a z plného plynu, to klesne pod 3,3 V, tak v extrémním případě, že bych s ním pořád chtěl lítat a to, že pořád nadává ten pípak, by mi vadilo, tak bych musel udělat to, že při 3,7 V, což je ta ideální hranice toho vybití ještě s určitou rezervou, kdy ještě můžeme chvilku lítat, stačí udělat to, že změříme si, kolik to nám to dá zrovna.
tady jsem ji nechal trochu vybít, takže je tady 3,57, 3,48, 3,61, tahle baterka už dlouho jsem s ní neletěl, je rozhozena, už ji nepoužívám, ale vyndal jsem jenom pro tenhle test.